Lidi, dneska si zareagujeme si teda na Fyziho. Fyzi, no. Tak, co k tomu dodat? Asi všichni znáte Fyziho. Tak, tady vyšel jeho nové video, nebo bylo to před 3 týdny, ale přijde mi to, že by to už bylo věčnost podle toho zhlédnutí, tak 4 miliony zhlédnutí. To je docela hodně, jako nechci nic říkat, ale jo, je to hodně. To je prostě jedno. Takže jdeme si dneska zareagovat. Nejdřív, než to začne, se koukám schválně do popisku. No. Co tady všechno máme? Členství, merch, Spotify, Apple Music, ostatní platformy, můj Instagram, můj TikTok, šílený vše. No, Boriskův Instagram, Kai Instagram, Domčův Instagram, Vítův, Domův, Humyho Instagram. Tato píseň neobsahuje žádnou placenou propagaci, dobře. Tak, uvidíme, jestli to dodržeme. No. Zatím ta hudba je taková normální, v pohodě. Dnes je planeta zombies. Co nám tady Fyzi vymyslel? Sejdi. Počkejte. Takže nejdřív. Teď to bylo. Tady. Fyziho. Filozofka. Fyziho merch. Naši. Fyzi má Fyzi. Tady Kaja má lovci klaunet. Tam všichni má jakoby jeho merch. To musí být ta placená propaganda, ne? Fyzi, no, jako. Zatím je to takové v pohodě. Pěkně chytlava songa. Já Fyziho nemám ráda, jo, ale tohle docela jako ujde. No! Vítě tam zpívá! Dobrýho, no. Tak ten válí. Ten domů zhasl, to se mi líbí třeba. Ne, to není ono, to není ono. Ne, tak to. Jdeme dole. Tohle už není ono. Nevím. Humy! Taká je tam tak v pohodě, prostě pohodička. Referén, super. Proč se zpívala Kaja? Myslím, že to takové v pohodě. Proč to není špatné? To video já nemám ráda, jako jo. Což je. Asi samozřejmě. Tam je Kaja. Ten chudák Borisek, no ten. Jako pardon, tenhle hlas, to není asi vončo úplně. To je hodně. Hele, vážně, není to placená propagace. Jak to chytlavé to je. Tady jedu v té raketě, jedou pořádně, která je z Lega, no, a to je no. Co to bylo? Ne, to se mi nezdálo, že jo? Ne. Co to je? Fyzi má šílenou apku, nebo šílenou výzvu, Fyzi šílená výzva. Hele, já se pak na to musím kouknout, prostě to musíme otestovat, když tak. Jako, není to třeba, že tam je nějaká ta aplikace v tom, nebo jako ta hra.
A že v tom bude jako nějaká planeta zombies, že tam budete tak útok, prostě, no, nevím. Jako, kde už konečně dopadnu na tu zem teda? Ten Borisek. Jo, cože? Dobrý. Ukazuje něco. Hustý. Jo, merch, no. Super. Koukneme se na... Ježiš, tak. Tak, komentáře, jo. Jste mě nikdy nebrali vaše videa, ale toto mě překvapilo. Je to i chytlavé. Za mě dobrá práce. Tomu bude muset dát like, no. Styl, dobře, ty stej. Humy zabil, no, to je pravda. Není tam ještě o někoho, čekal, myslím, toho neznám, ale... čekal jsem toho, ale Humy, no, jo. Humy style. Tady... Cože? Počkat, to se... Někdo tu je o nějakýho žaluda. Počkej, žalud. No, kdo je žalud? Já nevím, já jsem blbá nebo neznám nějakýho žaluda? No, já se musím kouknout na to. No, nic nevím z toho, ale dobře. To je jedno. Ale teď se kouknu na tu fyziho apku. Tak. Jako, uvidíme, co z toho vzniklo, nebo co z toho... Tohle je fyzi. To mi nějak hlava nebere. Hlášky Andreje Babiše. Babišárna. Čau lidi, náhodná hláška, je to kampaň. Makáme, sorry jako, ne... Sorry jako, jo, to myslím, bylo to sorry jako, takže... Už tady není ten fyzi. Dobře. Fyziho šílená výzva. Nic prostě. To je jedno. My tohle už nebudeme řešit. To je konec a uvidíme se u dalšího videa. Jestli nějaký video, to se ještě všechno uvidí. Takže ahoj!